Klárko, přes svoji nemoc angínu si nastoupila do prvního kola tohoto turnaje. Nehazarduješ trošku se svým zdravím? Asi trošku jo, ale jsem ráda nakonec, že jsem se rozhodla a přijela jsem. Jsem říkala, že třeba zkusím 2 jamky nebo zkusím 9 jamek a nakonec mi bylo špatně, ale obešla jsem to, tak mám z toho dobrý pocit, že jsem to zkusila a uvidím, jak mi bude zítra. A budeš hrát i zítra? To je druhá otázka. Já doufám, že ano. Mám teďka pár hodin na to, abych spala a vyležela se a zítra taky můžu spát. Takže, a má být zítra lepší počasí, takže já věřím, že ano. Jakého výsledku jsi dneska dosáhla? Dneska jsem hrála +3, což je 75 ran tady na tom hřišti a bylo to hodně náročné, protože hodně pršelo, hodně foukalo a byla zima, takže to hřiště bylo opravdu docela náročné. Když odmyslíš podmínky počasí, v jakém stavu si našla hřiště? Hřiště nádherný, já jsem byla strašně překvapená z těch greenů, kde opravdu udělali úplně úžasnou práci tady a je to neskutečný, to hřiště je opravdu každý rok lepší a opravdu se lepší. Marko, děkuji za krátký rozhovor a držím ti do zítřejšího kola palce. Já děkuji a všechny zdravím diváky Golf.cz.